Kde my jsme to skončili? No, my jsme skončili před 4 kolama, já jsem 4 kola odehrál a ty 4 kola vypadají následovně. Vypadaly následovně. Armáda skřípala. Armádi skřípala se ztratili Skaveni. Skaveni dobili Kinel a nebo oni ho dobili a pak tady někde byli, pak se mi ztratili a pak jsem zautočil na Kinel a zjistili jsme, že jsou tam Skaveni. Jenže to byla tak chabá armáda a tak chabá posádka, že ta bitva skončila automaticky rozhodným vítězstvím. Takže to bylo v pohodě. No a na základě té vyhrané bitvy samozřejmě šlo potom vyhlásit mír se Skavenama. Takže jich je vlastně teďka víceméně v bezpečí. Na východě jsme furt pod útokem, nebo máme válečný stav tady s lesníma ušákama, s dvouma dokonce, s Orionem a Durtu nám tady taky vyhlásil válku, ale pokud se nepletu, a pokud jsem dobře tak různě slyšel někde, tak oni na vás prostě nevyrazejí, nebo uvidíme. Ale zatím nic, takže dobrý. No, na severu na nás se rozhodli zautočit dělenci Kuron, kteří sem vyrazili s armádou teďka prvně a porazili Musilon, takže ten je v háji. A tím pádem volná cesta na nás. Dále tu pak dělají velký problém, tahle Mohylová legie, která mi tady dělá nájezd, nebo dělala. Já jsem je, dvě velké bitvy se odehrály, zatímco já jsem to hrál off-stream. Já vím, že je taky debilní vám jenom o tom povídat a vy to nevidíte, ale hold, to bychom se nikam moc nepohnuli, známe z těch x předchozích sérií, jak to dopadalo. Takže velká bitva nastala, si můžete všimnout, že tady chybí ta armáda toho Ogloga, nebo Ogroga, nebo jak se jmenuje, možná už jde naverbovat. Nejde. No, tak ten s tou svojí poloviční armádou šel sem. Tohle město bylo v ten čas obléháno tady Elyrionskou armádou, jako obléháno doslova. A já jsem šel sem v domnění, že když na mě někdo zautočí, no tak hold, tak máte smůlu v tom smyslu, že když na vás zautočí jiná armáda. Kdyby na mě zautočila, myslím, že ta armáda od té samé frakce, tak bych asi mohl použít tu posádku, ale když na mě zautočí někdo jiný, tak ta posádka je vlastně jakoby zablokovaná, takže tyhle dvě armády, které byly poměrně plnější, zautočily na tu poloviční Oglogovou, nebo jak se jmenoval, armádu, no a porazili ho, nezabili ho, nebo vlastně ho zranili a on se dá navrbovat znova a tu armádu zničili, že jo, samozřejmě, a jo, no, já jsem mi to trošku podsuchal, bylo to statečná porážka, nebo něco v tom smyslu. No a v zápětí tahle armáda, která byla docela velká, zautočila na tohle sídlo s touhle obranou a jako zuby nechty jsme to ubránili a vyhráli, takže ty se stahujou. No, jenže tahle posádka tady myslím, že teďka tak podsuchaná. Jo, vidíte to, že jsou, někteří jsou zranění, některé ty regimenty. Střelci se úplně nejvíc tam osvědčili, ty kráso, jako. Tak, dobrý, takže to byla situace tady. Situace tady je, že mi zase opět vzali Akvitány. Tohle sta, co to je zase za EU, za Chreis, Chracaje, nebo já nevím, jak se vyslovujou. Ti mi zabrali Akvitány, pak je tady Eteont a pak největší průser, který se teďka udál, je to, že jsou tu dvě tyhle ty etajnský armády, 4 orly, tady lev válečnej, tady stříbrný helmy, vozy. Drak, další orly, jo, a to obléhá, prosím pěkně, Groma. Takže jsme tak nějak se dostali do aktuálního dění. Já jsem se sem přesunul se Skřípalem, který běží, utíká, peláší na pomoc Gromovi. Bohužel, ale jsme tak jako z dosahu krapánek. S tím teda, že můžu použít pochodový postavení, ale nejsem si jist, zdali pak to bude stačit. Nebo jestli to chci použít ve smyslu, jo, jakože... Já hlavně nemůžu jít... Tady je další problém, že tohle ten kruh, to je kruh toho sídla.
Já nevím, když půjdu, jestli půjdu sem a zautočím na toho, co mě obléhá, jestli on bude jako posila. Tak. No, takže jsme na cestě. A teď řeším dilema. V tom smyslu, zdali Grom to zvládne sám s pomocí vágů. Tím pádem já bych tohle poslal proti ním. A nebo jestli bude potřebovat Grom pomoct, aby je porazil. Jako určitě se mu to hodí, ale jestli to je nutný mít dvě armády, každá má vák mimochodem ještě. Na jednu stranu to je fajn, na druhou stranu vák je tvořen nevylepšenýma základníma jednotkama, když to tady máte vytrénovaný pokročilý jednotky. To jsou šestkový, pětkový jednotky, jako. To je sedmička dokonce, že jo? No jasně. To je trošku hardcore. Takže já přemýšlím, že bychom to udělali asi tak, že tebe dáme do pochodovýho. Dáme tě sem. A když zautočíme takhle, tak to půjde. Akorát on bude unavený v bitvě. Což zase na jednu stranu nevadí, protože to bude doplňková armáda, která se stejně na to bitevní pole, mám takový pocit, nevejde. Navíc další věc je, že my máme pouze 6 kol do konce vágu. A to je 6 kol, který musíme sakra dobře využít. Oh! Čeče, já to možná nebudu bojovat, ale... To vypadá na automat. Dobře, máme Gromovou armádu. Skřípalovou armádu. Vák. Teoreticky by tam měl být ještě někde posádka toho sídla. Schválně. Beze ztrát. Yes, please. OK, to nebylo tak hrozný, jak jsem myslel. Ty vole, tak to je, pardon, to je krásný. What the, OK. A to jsem nečekal, že to bude takhle hladce. Já jsem to chtěl vybojovat sám, jenom s Gromem, což by bylo trošku víc hardcore. Já nevím, já u těch elfů fakt nikdy jako netuším, jak to s tím dopadne, protože 5 orlů, drák, jízda, spousta zkušených, sice základních, ale i tak zkušených jednotek a pak nějaký pokročilejší jednotky. Střelci, že jo? Co je strašně divný. Čekejte, co jí dáme? Já už jí nemám moc co dávat. Trošku ji vylepšíme v boji zblízka. Ona má level 28, že jo? To jde do 30, mám takový pocit, ne? To znamená, 29 je čtvrtý a 30 je pátý tohle schopnost. OK. Dobrý, to by asi šlo. Já nikdy s těma elfama nevím. A strašně divný je, že v téhle kampani ani jedna elfí armáda, co jsme zatím viděli a potkali, tak neměli ty svoje oblíhací, ty svoje samostříly, jak se to jmenuje, šípomety. Tak, tady je to dobyto. Jich je v bezpečí technicky vzato. A s tebou já se můžu vydat teda taky dál. Dobrá, tady není už nikdo, kdo by nás úplně extrémně ohrožoval. Získali jsme spoustu peněz. Tím, protože já, když jsem měl ještě tu Oglogovou, nebo jak se jmenoval tu armádu jeho, tak jsme byli 2900 v mínusu. Ještě jak mi oblíhali tohle sídlo, tak ono to neprodukuje, myslím, že žádný prachy. Takže normálně jsme byli 2,4, pak 2,9. Jak jsme to začali oblíhat, tak to bylo docela, jako už jsem byl i na pokraji bankrotu lehce, takže to nebylo moc pěkný. Ale teď to vypadá, že bychom se mohli zase trošku schopit. Brion je na tom špatně velmi. Musíme obnovit tam nějaké věci. V Carcassonne, v hradu, Čeče, já vám nevím, co tady dáme. Tohle, já jsem měl pocit, že... Je to bylo tohle? Co to bylo? Počkej, kdo to má? To byly tyhle, super prase.
Já jsem je koupil do té oglogové armády a já jsem si neuvědomil, že to jsou vybuchující. Že to je jedna jednotka. Jedna ta koule s těma zubama, jeden kritrsák. Mimochodem, kdo tady viděl film Critters? Uvidíme aspoň, kdo je mlád a kdo star. To jsem tam měl dvě v domění, že jsou to tyhle ty jezdci na prasetech, nebo prostě tohle jízda v podstatě. A jeden byl využit dobře, druhý bouchl úplně nikde. Tak, takže já nechci, a nevím, jestli chci úplně utrácet peníze, když je tady třeba dobudovat spoustu dalších... věcí, víte? To je ten problém. Protože... my jsme docela na tom špatně. To už dávný film... ano. Ale furt dobrý film, ne? Teda minimálně některý... minimálně ten první... já už si to nepamatuju ani, který byl... já si pamatuju ten jeden... nejvíc si pamatuju ten jeden z těch dalších dílů, jako ten, nevím, kolik byla, trojka to byla, jak zautočili na to městečko. Myslím, že to bylo takový, a jeden z těch policajtů vesmírných, co je naháněli, nebo bachařů, nebo co to bylo, nebo lovců odměn vlastně, tak se stal policajtem tam na tý místní, v tom městečku pak. A chceme v Baston vylepšovat něco, když je to těžce pod útokem? Já si úplně nemyslím. Když to v Bonfortu... tohle jsou budovy, do kterých já investuju a pak je zbourám. Otázka je, jestli nechci bourat hnedka. No a tady je víceméně už... jo, tady můžeme postavit tohle, OK. Protože jestli mi zautočí na tohle, tak jsme pěkně v loji. Tak já tady mám čarodějnici, která úplně nic moc nemůže dělat, pač ty šance na... tady úspěch jsou velmi slabé. Nekrmit po půlnoci a nenamočit. To jsou gremlini. Pozor, to je gremlins. Gremlins a critters jsou dvě potvůrky. Gremlini byli z mogvajů, který se nesměli krmit a co tam bylo? A namočit. Krmit po půlnoci a namočit. A z těch se pak vyklubali ty gremlini. Úspěch, výborně. A pak byli kritrsáci a to byl, a ty gremlini to byly jakože bájna nějaká mýtická, nebo ty mogvajové byly mýtický stvoření. To on dostal, ten táta toho kluka to dostal v nějakým tom, nějaký ty čínský čtvrti, že jo. Gremlinci měl radši, mně se líbila dvojka hodně gremlinců. Byla taková víc crazy, ale kritrs byly takový jako částečně, Gremlins jednička byl jako víc horor, ne? Kdežto Gremlins 2 byla víc komedie. Nebo spíš takhle, Gremlins 1 se snažil být spíš horor. Ale... takže pánové mi tady chtějí zdrhat, jo? V pochodovém postavení. Útočí na Kennel. Já myslím, že zvládneme... certainly yes, pouze s Gromem. Ty kamaráde, můžeš pokračovat dál. Bouci! Pokračuje v předplatném, Bouci, moc děkuju. Máš pravdu, profesore. Doktor, ne profesor. Ačkej, tak, to nefungovalo. A furt to nefunguje, what the fuck. Hej, Twitch. Stream. Nefunguje, sorry. Nemůžu tam poslat zprávu do chatu. Každopádně moc děkuju, Bouci. Co, Bouci, hraješ ještě klasik? Hele, jak se stáhli, šmejdi? Jak se stáhli? Že bychom je vyděsili tou porážkou. Já se přesunu semlec. Každopádně. A s Ježibabou se posuneme dál. Tak. Tak, zrušit ten pohyb. Jídlo jsem uvařil úplně nový. Hele, dohled v kampani plus 20% pro gromovo vojsko. Pohybový dosah plus 10%. Imunní vůči přirozeným ztrátám.
máme dutou kost, teda proti velkým jednotkám. To jsem dal schválně, abychom porazili ty orly a ty draky. Protože myslím, že to jsou velké jednotky. Máme regenerace u goblinů, jasně, takže jádro armády se rychleji vyléčí. A schopnost pro troly, příšerná nemoc a plus 10% dostřel. To je super. Nazdar Drizde. Už tady dlouho nebyl, no vidíš to. Chyba. Dobře se máme. Akorát jsme dneska byli teda na veterině. Pejsek byl na operaci, tak jsme měli dneska vzrušo, ale jinak dobré. Chci já ty katapulty? Já bych chtěl katapulty. Jo, pojedeme katapulty tady v Carcassonne. Proti těm... Jo, to je ta rychlost. Jo, okay. Proti těm... Tady, jak jsme bojovali proti těm nemrtvým, ty katapulty docela dělali dobrou paseku, i když zrovna proti nemrtvým to není úplně nejlepší věc, ale... Že oni se regenerovali, než došli zase, tak to bylo úplně ideální, ale... jo, asi všechno. Tady bychom mohli něco... Já bych potřeboval růst, kolik je tady? 17 kol! Počkej, jak to, že... Já nemám prachy. Já nemám prachy. Mír? Ne, s tím ještě neválčíme. Jo. Tak, památný to den a divím se, že jsme nedostali za to achievement. Aktuálně jsme ve válce se všemi frakcemi vznešených elfů. Z Karstíku? Ano, prosím pěkně, abych docela rád nějakého spojence, aspoň jednoho malýho. I když je to špičat, i když je to goblin. Jasně. Tohle mě štve, že mi to furt tady žerou tohle. Jedna frakce vyplní, druhá frakce zabere. Doktora člověk studuje, profesor musí být jmenován prezidentem, no. Tyjo, tak jak znám Miloše, tak mě by asi nemenoval. Stejně jako ostatní řadu dalších profesorů. jo, hoši nám tady řáděj. My zase dobije to Brione, ne? Já teoreticky sem jako jet nemusím, ale docela rád bych dobil tohle. Když už jsme tady u toho, mimochodem. OK. Tak, proč tohle je furt za bagu... Já se nemůžu hnout z toho sídla, jako. Ach jo. Já vím, že oni tvrdí, že to je funkce hry, ale upřímně za mě ta věc nemá smysl a je to bug, že mě to zamkne v tom sídle a nemůžu se hnout. Skřípal. Počkej. Jo, tohle skřípal vlastně, sakra. Okay. Skřípale. Walk power. A co bouci? Co klasik? Ještě jedeš? Jsem měl zase teďka takový volání Vovka nedávno. Pojď si zahrát. Pojď si mě předplatit znovu. Dej si mě na měsíc nebo na dva. Pojď zpátky do Azerotu. Zahraj si. Už tam máka na 60. levelu. Čeká na tebe. Ne. Ne. Já nemůžu utrácet teďka moc, musím si nechat ty prachy. Poslušnost a růst. Oh, šejze. Další armáda. Já jsem přemýšlel taky nad tím, na vanilé nuda. Okay. Já jsem přemýšlel taky nad tím, jak jako tohle budeme řešit, protože tohle je nekonečná, jo, tohle je nekonečný prout nepřátel, nekonečný prostě, protože těch frakcí, když se podíváme, kolik těch frakcí na nás útočí, elfských, tak to je všechno tohle z toho. To jsou temní elfové, nechápu, proč se tam dáváte, počkej, jsou to temní elfové. Oh ne, to jsou znešení, ale jsou taky blbouní. Aha, tak my máme válku se všema znešenými elfama, okej. Okay. Tak nic. Jsem kecal. Dvě frakce chybí.
Ale jinak, jinak, jo, mimochodem, tyhle byli druzí v síle. 74. OK. Jinak s tím lepším válčíme. A já nevidím úplně východisko, jak z toho, protože porazím jednu armádu, jede druhá armáda, porazím druhou armádu, jede třetí armáda, třetí porazím čtvrtá, pátá, šestá a furt a dokola a furt a zatímco porazím, zatímco je projedu všechny, tak ty další, ty první, co jsem porazil, už posílají další armády, protože se doplnili, že? Jaký to má smysl, jak to uděláme? No jediný způsob, jak mě napadá, je jako pokusit se tady vydobít, udržet to, co to jde, což bude těžký. Vydobít, co se dá tady. Třeba ten Musilon zabrat, tohle s tom, ten černokamenný post, pač to bychom asi už je vyhladili, takže to bylo v pohodě. S tím, jakmile porazíme je, tak by možná měl jít udělat mír, tyhle budou fuč. A tím pádem se nám otevře cesta na západ proti elfákům. Teoreticky. To je jediný takový asi plán, který bych tady viděl jako reálně nějak se, řekněme, rýsovat. Tak, on je tam zakempený s obouma armádama, ta posádka je stále ubohá a nesmíme dovolit, aby se tam odkempoval. Takže já nevím, jestli by mě porazil, kdybych byl unavený. Právě chci... Mimochodem, je zvláštní, že postavení přepadové požaduje pohybový dosah v kampani pro osvojení. 25%, jo, to požaduje 25% pohybů v kampani. To znamená, musí tady být tenhle jeden dílek. My nemáme ani jeden dílek a stejně to můžu dát. Okay. Jo. Funguje to skvěle. Nazdar Tomáši, vítej. Takže tak, no. Nevím. Ty Bretonce na severu musíme sejmout aspoň jednou, pak snad daj pokoj, dáme mír a nemrtváky musíme sejmout. Ty chtějí mír, nabízí mi 300 peněz, to by museli nabídnout mnohem víc, abych to přijal. To jeho To jejich sídlo je velmi lákavé pro mě. A přepadení se zdařilo, výborně. Dej to sem. Dej sem pár peněz. Yummy, yummy. Tak, výbordelně. To jsme chytli jednoho. Au. Ou, to byly trpazlíci, ty zabili toho skarsníka. a dělej na mě nájezd tady šmejdi. OK, nepřítel byl zabit, přepadení bylo odhaleno. Vyvinuli jsme technologii bacha na cizí neposkvrnění, takže nám bude tady nákaza se léčit víceméně. Příjmy z kořisti po bitvě, super. Nějaký stoupenci, já nevím, myslím, že už to nemám ani komu dávat. Tak, tím pádem, ty seš teda, jo, počkej, tobě můžeme dát tohle. Co jsem já tobě dával? Já jsem tě tak nějak, ty máš poslední dva, co? Jop. Pro všechny gobliny, noční gobliny na sedmičce. No já nevím, jestli vám to dám, tyjo. Asi jim to dáme, jen tak pro... Protože já je budu používat. Kým to dáme? A tobě jsem chtěl dát tohle teda ještě. Tak dobrá, výborně. Ty dobiješ tohle, to je zpátky naše. Dvanácí ubozí goblini tam padli. Jak to, že on zase vylevloval? Jesus. Dobrá, takže to je tohle. Já ti dám... jsem ti dával tohle, obrana při boji zblízka. Výborně, tak to je všechno, dál toho, víc toho udělat nemůžeme. Peněz jsme příliš nezískali. A ty jsi samozřejmě, co jsi, z dosahu, že jo? Mhm. Tady jsi vylevloval drog legbiter, je to kousač, nohy kousač. Ten má obřího vlka. Tyadadá, je nezmar, to jsem potřeboval trošku zvednout.
HPčka, zvedneme útok a vyrazíme klasicky asi semhle a dáme přepad. I like you. A jsem to udělal samozřejmě debilně, pač jsem se měl dostat do hranice toho sídla, že? Stane se. Máme 249 šrotů. No už tady úplně moc nemám, co bych to musel odemknout ty věci a... Velká kořičnická ale nájezdy teď nedělám, to je jedno, dáme tohle, pak stejně udělám nájezdy. Se nedá nic dělat, stavit nic nebudeme a... Nevím kam zmizel, aha, vím kam zmizel, dobrý. Tady budu nahánět jak idiot dokola prostě. Bude těžký, no. A teď mi skončí vláknem, teď tohle nebo příští kolo. On to oblehá, on to stejně nemůže dobít naraz, takže to je jedno. Tak to je fajn. Jo, a Valin tam šel. Oh. OK. Dobrá. Přepadení se nezdařilo. Se rád dělat, budeme to muset vzít hezky po staru a vybojovat to růčo. Jo, on tam má taky ty dvě super prasata. To jsou vybuchující jednotky, no. To je velký špatný. Kde mi přijdou posily? Tady. Naše goblinstvo by mohlo zůstat tady v lesích. Střelecká jízda. Schováte se tady. Jo? Schováte se tady. Já to takovýhle obyčejný vybuchující prasata, taky krytrsáci. No prostě jak ta obluda hnící, nebo jak se jmenovala ta mrtvola za Piráty. Vy byste mohli zůstat tady teoreticky. No, nebudu je dávat na jedno místo, pač to by nebylo asi dobré. Možná je nenechávat takhle jako blízko frontě, to by taky nebylo. Nazar Pepiku, vítej. Tak máme tady trollstvo naše milé trollstvo. Dvoje trolí jednotky sem, který se ovšem neschovají, což je problém. A jedny trolí jednotky by mohly jít sem. Ty se můžou schovat? OK, tak jenom tyhle se nemůžou schovat. Je škoda. A pak tu máme vozy, no. Vozy se taky nemohou schovat. A vozy by mohly zůstat tady na středu. A je teoreticky tak nějak možná chci, aby jeli jako středem ta nepřátelská armáda. S tím, že tady na ně vybavne vák a tímhle dorazíme, protože vák už skončí. Oni mě stejně budou asi vidět tady. Útočej? Neútočej. Útočej? Možná jo. Je vtipný, že minulou bitvu, co jsem hrál offstream, tak počítač zaútočil na mě a stejně neútočil. Ne, že jako, já bych to nedělal, že jo, furt, já to dělám věčně, ale... Boys, yes, boys. Moving fast. Shifting. What? OK. Tak jinak. Když tam ještě musí být shooter. Jesus.
Tam nejsou ani žádný střelecký, jedna střelecká jednotka tady je. Tak, tady se někdo posunul vpřed. Jaký mají dostřel? OK. Boys. Agobáčové. Mě fascinuje, kolik detailů v tom je, kolik práce do toho jde a přesto na prostou většinu hry strávíte takhle. Pošleme gobáče jako první a borci půjdou jako druzí. Se nám začínají přeskupovat. Co z naší armády, na ty musí dávat bacha. Hele, pojďme jeden velký čelní útok. Protože to bude aspoň krásný masakr. Na okraji lesa. Nazdar, protektore. Jo, dobře, dobře. Na okraji lesa. Čelní útok máme. Čelní útok máme. To je pitomé. To je lepší. Prasata jsou k ničemu. Ty by byly dobrý, kdyby na mě útočili. V momentě, kdy já musím na ně, tak je to... What? Tak. Tak oni tam ani nedojdou. Kde jsme tady? To projíždění za ty regimenty úplně moc dobře nefunguje. Protože ta jednotka se jakoby pohybuje. A nemá takový ten jakoby charge daný pak. Občas to jde, občas to nejde, taky nespolehlivý. Tak to je s váma a tady to jsou všechno střelecké jednotky, což je problém. Tak můžeme tady hrašit tyhle ty jednotky vzadu jejich trošku, ať se to pohne. A... Teď se můžeme jít kochat. Hordama. Kdo umře poslední je srab.
Jo. Možná taková jedna drobná věc. Jo. Kdybyste tam taky mohli se jít podívat, hoši. Už jenom kvůli tý morálce. Yikes. Okay. Oh. Pryč. Ty střelci nejsou, kdo ví co. Tě budu obtížně dostávat z těch bojových tady davů. Oh boys. Čau, démone. Co ty máš? Obranu? A obnovu? A léčbu? Okay. Projedeš to? Tady bude problém, že tohle bude velký masakr, pač já nemám nikoho, s kým bych šel dozadu, že jo? Skrz jejich linie, takže tam to bude bolet. Ten čelní útok. Na tohle z toho obcházení jsou právě ideální ty trolové, no, kteří však jsou zaneprázdnění. Skřípal proti elfům, ano, ano. No, je to bitva velká a docela nepříjemná, pač jejich jednotky jsou mnohem lepší než naše a vytrénovaný a my s nima bojujeme čelně, což není nikdy dobrý. Masakrujte tyhle šmejdy, děkuju. A hlavně nemám žádný kouzla. A už se to začíná lámat. Dobře využitý vák. Když bohužel i spousta našich jednotek bude zraněna. Oh, trolové tady zdrhal. Oh, wow, ok. Oh, to není dobrý. Počkej, to začíná být docela blbý, ale... OK, to já si budu možná... What? Dát znova. Jako máme spoustu ještě jednotek, jako jo, ale... OK. Kurňa, ušáci mě začínají docela jako... Ještě víc jak to... Ačko, že nefunguje. Zabil toho šmejda? Kde je ten jejich nepřátelský šmejd? OK.
Okej, okay, chlapci, stojíte tady. Jo, okej, okay, nám se to tady lehce rozpadá některý ty regimenty. Dobrá. Tady to křídlo je v háji. Ne, nechci zase, aby mi chcípli trolové úplně, tak to zase pošleme asi zpět. A už to ztrácej. Či? Co? No, měla to být krapánek. Teda jasnější výhra jsem myslel, že to bude. Ale to je hold daň, že jsme tady efektivně, nebo spíš efektně. Pyrhovo vítězství, ne? Že jsme efektivně útočili čelně. Co to bylo? To bylo přepadení, že jo? Vlastně nepovedený. OK, tak to musíme zmasakrovat co nejvíc jednotek, aspoň tady. Tak jo. No, čelní útoky, tady vidíte, proč nebojujete s elfama čelně. V podstatě možná s nikým. proč nechcete bojovat čelně za zeledokošce. To je ten jejich nějaký hrdina, ok, 470. Yikes. Dobrá. Doženete, a už nedoženete. Těsné vítězství, ne? Evan to, počkej, aha, to byly stříbrný stráže, to nebyly kopijníci. Aha, tak to jo. A vylevlovaný námořní stráže. A vylevlovaný na stříbrný stráže. Tak to jo, já jsem měl za to, že to byly kopijníci jenom. To je trošku, to je tady stříbřité. A stínoví válečníci tam ještě byli. To je jiná sranda, a to se námořní stráž. No, okay. To je jiná sranda, no. Vák to schytal trošičku. Přišli jsme o nějaký regiment? Nepřišli. Super. Doplníme o 6% nebo 16 peněz. 16 peněz je hezký. Teď je ovšem problém, že nemůžeme zabít ty šmejdy. Kuronce. Doplníme, co se dá. A zdar, Darlo, nevítej. Chystáš se zítra, Darlo, ne? Chystáš se na zítřek? Na večer? Oglok se jmenoval. Okay. Ten hrdina, kterým jsem celou dobu mluvil. A tady nám jede další armáda. Na 23.30 nebo na něco? 22.37. Nebo 38. Ale to není tak špatný nakonec. Plus armáda z bordelu. Skřípale, co ti dáme, ty, já jsem mu možná měl dát Wyvernu než toho kance, co by bylo lepší. Je, jasně, že jo, ještě super, že ve čtvrtek mám na 7. maturitu, jeez. Yikes. A umíš už všechno? Nebudeme podporovat asi jeho, protože Skřípal to docela občas nedává tam. Žijeme životem. Tohle by mohlo být teoretický automat. Já se obávám, že přijdu o některé ty jednotky. Takže to vezmeme. Eh,
Ježišmarja, doufám, že ta hra zase nebude retardovaná, ale ona bude retardovaná. Můžete mít v bitvě omezený počet jednotek, že jo, regimentů. No, jenže já mám vák je totálně tady zdecimovaný a tohle je úplně čerstvý. Oh! Oh, no, ok, počkej. Jak to funguje teda? To tam neznám, to tam bylo vždycky tohle. Já chci, aby šla do boje tahle armáda, a ne tahle armáda. No to nedopadne dobře. Ach jo. To nedopadne dobře. Jenom praktická, no tak aspoň že tak. A to je Leon. Ty krásol, já Leona nesejmu, ale... To je blbý, to jsem možná měl dát automat, hele. Já Leona nesejmu. Tady jsou počítačem ovládaný posily a tady jsou další posily. OK. A což budeš dělat v praktickým? Co bude zajímavý ho dělat? Já jsem třeba míchal chemikálie. Oh, on má noční gobliny? Já myslím, že to bude... Aha, OK. Ahoj. Ahoj, Charlie. Slyšíš ten rozdíl? Vítej. No, tady je ale problém, že Grom ho nezabil téměř vlastně a nezabije ho ani ten Leouda. Mí trolové jsou těžce v loji, jenom tihle jedni jsou víceméně při životě. A tohle jsou výbušní prasata, který dáme nevím kam. A mám jeden vůz. Vy se stáhněte dozadu, vás nechci přijít. Tak jo. Uvidíme si za nás, já nemám žádný kouzlání tady s tímhle hrdinou, já mu potřebuji dát nějakého goblinského, nějakého šamana nebo něco takového. Hele, tak tyhle ovládáme my a tyhle ovládá počítač, ten vák, tak to je výborný teda, to je super. To tam nebejvalo, ne? Bejvalo to tam, já myslím, že to tam nebejvalo. Goxwill. Embrace. Gork says yes. Boys. Boys, boys, boys. Aha, to jsem nechtěl. OK, on to nejde udělat. Fuck. A tak udělejte to. Tak to udělejte takhle. Tam nejde řetězit příkaz pak. Tohle by měl být... Je tady regiment? Velící regiment? Ty mají zadáno, že pochodujou a... Ok, už dopochodovali, dobře. Za normálních podmínek sítě programování, návrh plošných spojů a pájení, ale kvůli covidu jen pájení? Ty jo, tak. A to umíš, že jo? To ti jde. Tady můžeme odlákat ty rytíře. Distančním tím. Ten tam bude sedět a stát? Je to dost možný.
Já obětuju pravé křídlo, levé křídlo. Vidíme, jak se to tentokrát povede. Tentokrát bych to chtěl zkusit trošku jako vážněji.